Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a tentokrát se podíváme na ruský prémiový stíhač tanků SU-122-44, které už můžete vidět tady u mě v garáži. My si samozřejmě dneska ukážeme důležité parametry u tohohle stíhače a ukážeme si nějakou tu povedenou bitvu s ním, kde jsem zase získal vzorního tankistu hrdinu. Takže já si myslím, že není třeba to nějak protahovat a začneme teda nejdřív udělat. Tělo tady máme teda osmičkovýho tieru, no a rychlost palby můžeme vidět, že je 7,5 ran za minutu, což je opravdu hodně na tomhletom týru. No a určitě očekáváte asi, že to bude nějaká rychlopalka, která dává třeba 200 nebo 250. To byste se ale spletli, protože průměrné poškození na ránu je 390. Ale nebudeme předvíhat a vraťme se ještě k té rychlosti palby. Když totiž dáme nějakou tu dobrou posádku, jsem docela dvouskillová, dobře, docela dobrý, dáme sem vybavení nějaký, nabiják ventilaci, tak nabíjeme 6,75, což na to teda, že dáváme nějakých skoro 400, je opravdu super a poškození za minutu bude opravdu extrémní. No ale taky potřebujeme, abychom teda probíjeli, když už rychle střílíme. Průměrná průbojnost na APčku je 175, což na tom sedmém tieru je docela dobrý, i když většinou ty TDčka mývají trochu víc, no, spíš to je takový to dělo, co mývají těžký tanky. Na sedmičkách teda ale by nám to mělo stačit, na osmičkách a devítkách už budou nějaký ty problémy, hlavně mezi těma devítkama je to dost špatný. Můžeme ale taky nabít goldy, který mají 217 průbojnost, což už teda bychom si potom měli poradit i na osmičkách bez problému, ale stejně si myslím, že na těch devítkách, když potkáme nějaký ty těžký tanky, tak to většinou neprostřelíme. Budeme teda potřebovat zaměřovat na nějaký ty weak spoty, což nebude úplně jednoduchý, protože jak můžete vidět, rozptyl je 0,41. To většinou bývá tak na nějakých těch těžkých tancích, takže opravdu je to spíš dělo z těžkého tanku. Čas zaměření taky zrovna moc nepomáhá, 2,9, no není to zrovna žádný zázrak. Když se ale podíváme tady doprava, tak můžeme vidět, že průměrný poškození za minutu je 3467, což je opravdu neuvěřitelný a pokud bychom každou ránu zasáhli a prostřelili, tak ustřílíme opravdu téměř cokoliv. Problém nám bude asi dělat teda ta přesnost a to zaměřování, takže to chce, abyste opravdu měli nějakou docela dobrou posádku na to, abyste aspoň něco trefovali. A samozřejmě bude trochu problém, že budeme chtít střílet z větší dálky. Což je ale špatný, no, protože je to stíhač tanků a očekává se, že budeme stát někde vzadu v keři a budeme snipit, podporovat tým zezadu. V tomhle případě to asi moc nepůjde a budete muset se spíš držet víc vepředu. K tomu budete ale potřebovat i nějaký ten pancíř, takže pojďme se na ně podívat. Tady můžeme vidět, že HPček máme 840, což není zrovna žádný zázrak a většinou teda na 3 rány končíme. No ale samotný pancíř máme na korbě ze předu 90, z boku 75 a zezadu 45. Což se zdá možná jako málo na sedmičkovém tieru, ale vezměte si, jak ten pancíř je dělaný, jak se předu je vlastně hodně dobře sklopený a díky tomu, když nás trefí ze předu třeba nějaký ty sedmičky, tak nás většinou neprobijou. Pokud teda jedeme proti sedmičkovým tankům, můžeme počítat s tím, že nějaký pancíř máme. Bohužel, pokud se dostaneme mezi osmičky nebo devítky, tak tam už opravdu moc s tím pancířem nepočítejte a budete se spíš muset držet za těžkýma tankama jako podpůrný tank. Ale hnedka k tomuhle se váží vlastně, že potřebujete mít nějakou dobrou pohyblivost, abyste se mohli přesouvat po mapě podle potřeby. Takže pojďme se podívat na rychlost. Tady můžeme vidět, že maximálka je 47,5 km za hodinu, což je celkem dobrý na takový TDčko, ale hlavně tady je dost dobrý zrychlení, protože motor je celkem silný a samotný TDčko není až tak těžký. Rychlost otáčení korby je celkem dobrá, takže se nemusíte bát toho, že by vás někdo objel. Zase pohyblivost nejlíp uvidíte sami v bitvě, i když většinu bitvy jsem se teda pohyboval v bažině, takže samozřejmě Bertu, takže tam to bylo dost omezený ten pohyb. Pojďme se podívat dál, pojďme se podívat na maskování. Kdybyste se přeci jenom rozhodli, že budete stát někde v keři a zkusíte hrát na maskování, tak naštěstí vás tohle to nesklame, jelikož jak můžete vidět, hodnoty maskování jsou opravdu extrémní. Samozřejmě je to i díky tomu, že mám dobrou posádku, která má hotový skill maskování, mám tady maskovací síť a maskování na samotném tanku. No ale i když teda nebudete vidět, když budete stát někde vzadu, tak je tady ten problém s tou přesností. Musíte totiž počítat s tím, že ne vždycky trefíte a hlavně, že ne vždycky prostřelíte na tu dálku. Každopádně můžete zkusit i tenhle ten herní styl. No a poslední, co tady máme, je odhalování. Tady teda můžeme vidět, že dohled máme jenom 337 metrů, což je dost málo a v základu tady máme 330. To je opravdu slabý a pokud bychom teda byli úplně v první linii, tak bychom nejspíš nepřítele ani neviděli a už by nás stříleli. Pokud si teda rozhodnete hrát agresivním stylem, jako s tím hraju vlastně já, tak si dejte pozor, aby vždycky s váma někdo byl, anebo si třeba vezměte někoho do čety. Dosah rádia potom máme teda 715, s tím, že v základu máme 700, což by nám mělo stačit na každý mapě bez problému.
Z důležitých parametrů by to bylo asi všechno. Já tady ten stíhač tanků vám nemůžu nic jiného než doporučit. Dá se s ním hrát agresivně, dá se s ním hrát i pasivně, no a navíc výborně vydělává kredity. Podle mě je to opravdu zábavný tančík a jestli se rozhodnete si ho koupit, tak se dá ještě dneska koupit za goldy, ale doporučuju chvilku vydržet, chvilku počkat, až budou Vánoce, protože pak budou vánoční slevy na prémiový tanky určitě a pak se to samozřejmě vyplatí víc. Teďka už si půjdeme ukázat povedenou bitvu s tady tím tankem, abyste taky vlastně sami viděli, co všechno dokáže. V té bitvě jsem to teda hrál dost agresivně a vyplatilo se mi to. Vlastně byla to asi druhá bitva, když jsem chtěl zahrát něco dobrýho pro to, abych vám to mohl ukázat, takže já si myslím, že super. No a pokud se vám tady to video líbilo, tak rozhodně dejte like, pokud se vám teda nelíbilo, dejte tam dislike, napište taky nějaký superový komentář, protože já si je strašně rád čtu ty komentáře. No a pokud mě chcete ještě víc podpořit, tak můžete dát odběr nebo tohleto video sdílet. Taky vám chci všem ještě poděkovat, jelikož prostě přibývají úžasně ty odběry. Nečekal jsem, že to bude až takhle dobře. Už jsme na nějakých 350 odběratelích a víc, takže rozhodně teda vám za tohleto děkuju. A pokud se vám někdy podaří třeba dosáhnout 500 odběratelů, tak se určitě můžete těšit na nějaký speciálek. Prozatím už se s váma ale loučím, takže zatím čau. Пробитие. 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 Повреждение гусеницы. Шанс взрыва увеличен. Цель захвачена. Отставить цель. Есть пробитие. Заряжающий контужен. Скорость перезарядки снижена. Пробитие. Цель понял. Есть оставить цель. Уничтожен. Есть пробитие. Пробитие. Есть пробитие. Уничтожен. Уничтожен.
Gotov.